Dobře, ano. Hlavy. Martine, hnedka znova. Martine, zopakuj to. Dejte. A ne, zopakuj to. Ne. Stop, stop! Vždy nedám junior a to To se mu nelíbí, nebo co? Že už nikdy nedá. Proč nedá, nebo co? Já už nikdy nedám. Nevím. Tak ho neměl dávat vůbec, ne? No. Co už nikdy nedá, proč? Nevím. Asi rozsekal hlava žloutěce. Konec. Starý to kopej. Konec, už nikdy Konec. nedám. Ale co nedáš? Už nedá. Nikdy. Martin. Oba. Máme to. Slabý. Touto utkání zdání v prvním kole vítězí borec do červeného rohu se připraví Jan Dolanda, SKB Třeboň.